tell us it was all gonna end. We hear the noise and start to plan our revenge. And we're hard to stop. We're hard to stop. Takže zdravíme vás. Právě se nacházíme na začátku tréninku s Pavlem Beranem. Dneska jsme v Checklerus gymu a máme tu možnost, tu radost zatrénovat s Pavlem nohy. Asi moje jediné těžké nohy v tuhle tu přípravu. Takže víc vám k tomu neřeknu. Koukněte se na celý video, protože myslím si, že to bude stát za to. Uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Jenom kdyby náhodou, já to dám, ale... Pičo, ten měká jak svin, vole. Zabil, Cože? Proč to přenášte? Protože... Tvrdá osa změkla pod... Ve chvíli, kdy to Pavel zmáčknul tu osu, tak se roztekla a změkla. To proto, že když chceš mít velký nohy, tak je musíš šokovat a my to šokujeme právě, že přejdeme na jiné místo. Protože ty nohy očekávají vyšší váhu a my ještě změníme ten prostor. Takže to je dvojitý šok. Easy. Ow!
třetí věc, jak můžete dostat svaly do šoku, konkrétně kvadriceps, je, že vidíte Pavla dřepovat. Takže to jsou tři způsoby, jak šokovat kvadriceps. Tak pojď! Easy. Není gravitace. A tlač! Easy. Jeden, třetí. Děkuji, vodí. Bomte! Krásný. Pojď trojku. Měl 200 jenom, protože těžký dřepy mi teď neříkali pane úplně v přípravě. Pavel měl krásný 200 pár. Takže to docela šlo. Po 4 měsících těžký dřepy. Oh.
Máme co říct? To je hrozná sračka. Miluji těžký nohy. Jenom dolů je to tvoje práce. A ještě mi čo. Dobrý. Jaký pocit můžeš mít asi na tréninku s Pavlem? Super. I see the place where I was born. I was raised by the new dawn. And now I sit inside the storm. Like the eye of the pyramid. I know everything ahead. I'm in the hunt, don't you forget. Gotta work for it. Work for it every day, work for it. Gotta work for it, work for it every day, work for it. I stand alone, can't get much higher. It's in my bones, love's true survivor. I stand alone, I keep on rising. Up to the throne, I won't stop fighting. 'Cause I stand alone. Somebody turned off all the lights. They try to steal like a parasite, but they can't take away the fight. Co říkáš na Vojtovi Lejtka? To nekomentuju vůbec. To nepotřebuje komentář. Co mu říkal, vole? Že mají cvičit v teplákách. Co to bylo za cvik, jak jste jeli tu jednu sérii? Sysidřepy. To jsou klasický old school sysidřepy, který strašně málo lidí cvičí. A jsou strašně super cvik. Takže pokud člověka bolí kolena, tak to není úplně optimální, ale ty stejně z toho berou úplně neskutečně. Bylo to hezký, tak čau. Že máme to za sebou. Udělali se trénink nohou s Pavlem. Zase pro vás něco jiného, pro mě úplně fantastický. Neskutečně jsem si to užil. Hlavně asi po 4 měsících, nebo nevím po kolika, fakt těžký nohy. Nějaký trochu váhy relativně, dalo by se říct. Jakž takž. Takže za mě úplně maximální spokojenost, protože těžký váhy a dřev a vůbec trénink nohou, to prostě mám rád. No a trénink s Pavlem fantastický. Motivace, inspirace, pecička. Takže doufám, že se vám to líbilo.
do komentáře můžete třeba napsat, jestli byste chtěli ještě nějaký jiný trénink, jestli byste třeba chtěli s Pavlem další video. A třeba pro vás něco ještě natočíme. Takže i tímhle s tím děkuju Pavlovi za trénink a mějte se hezky. Check me out, James.